tady natáčím vlog noční. Neboli noční vlog. A musím mluvit potichu, protože natáčíme tajně. A nechci, aby se to dozvěděla mamka. Tak vám tady ještě posadím. Nevidíte, ale tam je. Třeba naležený. Děláš. To nechci vůbec říct. No, takže. Jsme tady spí, jen tady kočka. Ale já nevím, jestli mě vidíte, no a to bude všechno, protože to je hodně krátké. Nekecám, bude to hodně dlouhé, protože mi tady budeme kecat a tak. Akorát jenom zase neuvidíte, ale bude to dobré poslouchání. Jsem to vždycky. No super peřinu. Sexy. To je ty proužky úžasné. Úplně sexy. A dělá sexy pyžamo. Nech toho. Nevítkám. Nech mě bejt. Nevítka. Budeme kalhoty. Sexy, co? A tak. Já tady spím. Tam pyžamo, kdy jsem na začátku škoda dvojku. A já jsem dvojku. No a ten dnešní vlog vlastně bude hned jenom o tom, že se nám vůbec nechci spát, je 9. A tak to bude asi vše, protože musíme hodně krátce. Protože budu natáčet další, takže čus. What the fuck?